a šli panenky silnici, silnici, silnici a nepotkali nikoho. Naší upřímné oddanosti klademe na oltář tyto dary. Přijmi a posiluj nás, ať následujeme příklad Panny Marie na Nanebevzaté, ať tě celým srdcem milujeme a stále po tobě toužíme, skrze Krista, našeho Pána. Pán s vámi. Vzhůru srdce. Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi. Je s tebou. Sestry, bratři, drazí spoluobčané, vítám vás zde na tomto místě, abychom spolu prožili mši svatou v den slavnosti naší farnosti, v den slavnosti našeho města. V tuto chvíli uprostřed nás a k nám má mluvit živý Bůh Ježíš Kristus, který se narodil z Panny Marie, jejíž na nebe vzetí dnes zde tady společně slavíme. Má k nám mluvit živý Bůh a zahrnout nás svou milostí. Na úvod se... Slavo výsostej Bohu, a na zemi pohodnojný den dobe uva. Na nýmé děl. Pak se objevilo na nebi veliké znamení. Žena odděná sluncem, s měsícem pod nohama a s korunou z 12 hvězd kolem hlavy. Potom se objevilo na nebi další znamení. Veliký, ohnivě rudý drak se 7 hlavami a 10 rohy a na každé hlavě měl čelenku. Ocasem smetl 1/3 hvězd z nebe a svrhl je na zem. Ten drak se postavil před ženu, která měla rodit,
aby pohltil její dítě, jakmile ho porodí. A porodila syna, chlapce, toho, který má vládnout všem národům železným prutem. Avšak její dítě bylo uchváceno do nebe k Bohu, k jeho trůnu. Žena pak uprchla na poušť, kde měla místo připravené od Boha. Po své pravici máš královnu, ozdobenou ofírským zlatem. Po své pravici máš královnu, ozdobenou ofírským zlatem. Po své pravici máš královnu, ozdobenou ofírským zlatem. Slyš, dcero, a pohleď, nakloň svůj sluch. Zapomeň na svůj národ, na svůj otcovský dům. Kristus stal z mrtvých, a to jako první z těch, kteří zesnuli. Protože smrt přišla skrze člověka, přijde skrze člověka také vzkříšení z mrtvých. Jako totiž pro svoje spojení s Adamem všichni propadli smrti, tak zase pro svoje spojení s Kristem všichni budou povoláni k životu. S vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Maria se vydala na cestu a spěchala do jednoho judského města v horách. Vešla do Zachariášova domu a pozdravila Alžbětu. Jakmile Alžběta uslyšela Mariin pozdrav, dítě se radostně pohnulo v jejím lůně. Alžběta byla naplněna Duchem Svatým a zvolala mocným hlasem. Požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého. Velebí má duše Hospodina a můj duch jásá v Bohu mém spasiteli, neboť zhlédl na svou nepatrnou služebnici. Prožíváme slavnost na nebevzetí Panny Marie a zní nám během dnešní liturgie několikrát slovo nebe. A nás může zcela logicky napadnout, co je to vlastně nebe, nebo kde to nebe vlastně je. A zase nás zde na zemi tento pojem opravdu týká. Může se nám zdát, že jde o skutečnost, která se vymýká našemu světu. Byl by však, sestry a bratři, omyl tomuto domnění podlehnout. Řekli bychom dle toho, co jsme v evangeliu slyšeli, že se proměnil přímo v nebe. A tuto tvář nebe, která je jednou z mnoha předzvěstí nebe skutečného, kam byla stělena, sebe máme dost a dost. Láska je bezplatnost, svoboda, radost. Maria je v nebi, je blahoslavená, protože poslouchala Boží slovo a podle něho jednala, protože přijala kritéria, která zněla v evangeliu, totiž v bohatství, v pohodlnosti, to znamená v ničem, co... Věřím v jednoho Pána Ježíše Krista, všude všemi věky. Dej svůj mír a pokoj naší zemi a celému světu. Pomáhej všem veřejným činitelům,
aby pracovali pro dobro našeho města a jejich občanů. Požehnej všem jubilantům, kteří letos zvláště děkují za dar života. Přivej do svého království všechny naše zemřelé. Ježíši Kriste, vyslyš naše prosby na přímluvu své matky a uděl nám milost trvalé věrnosti tobě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Že pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová věčná. To konejte na mou památku. Tady a sestry, ty všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství, splni naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Odvažujeme se modlit. Otče náš, jenž jsi na nebesích, osvěť se jméno tvé, přijď království tvé. Buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš nezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. Podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě. Neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, zůstává vždycky s vámi. Pozdravme se navzájem pozdravením pokoje. Hlad rány Boží, tam, který snímá hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni hostině v Ránkově.
Bůh se smiloval nad lidstvem a poslal nám svého syna, vykupitele narozeného z Panny Marie, ať se i nad vámi smiluje a sešle vám hojnost svého požehnání. Ta, která nám dala dárce života, ať se za vás vždycky přimlouvá a provází vás svou ochranou. A když nás Kristus svěřil do její mateřské péče, ať stále zakoušíte její pomoc a Bůh ať vás naplní pravou duchovní radostí. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Amen.